Zdravíčko. V minulém díle tohoto cyklu pro začínající Minecraftisty jsem si postavil tady tu rybářskou strojovnu šílenou a dnes se tedy podíváme na výsledky. Z prvního rybaření mám zhruba tohle. To je výsledek nočního rybaření. Minus několik bod jsem tam odstranil. Dvojbedna a něco. Když se na to podíváte, tak jasně, ryby. Jsou tu dost zajímavé kouzla. Slušné, je to vlastně ekvivalent knížky na, kdyby se úroveň 30 nakouzlila, tak opravdu jako slušné mnohonásobné kouzla, takže tu je síla 4, úder 4, obrana proti střelám 4, jo, nerozbitnost 3, to jsou dost ostro 4, síla, obrana, pěkné věci, dost pěkné věci, padají z toho i dost pěkné třeba luky, nerozbitnost, síla 4, bezedný toulec, odhození, nerozbitnost, což je taky slušné. Padají z toho samozřejmě rybářské pruty, které by to chtělo v nějakém cyklu zase dávat si do ruky automaticky. Padají z toho ID tagy, což je taky dost vzácnost a padají dost ve velkém, takže se nemusí obchodovat s vesničany. A zbytek celkem zbytečnosti bych řekl. Samozřejmě ryby, kvůli téhle rybě jsem to dělal čtverzubec, teda fugu, pufferfish. Mám jich hodně, jak je vidět. A když jsem viděl teda, že z toho je víc než dvojbedna, tak jsem si tady udělal. Tady je vlastně výstup těch chycených předmětů, že jo, tady je to odchytí, když tak ryba letí ke mně, tak tady pod tím je hopr, který tu rybu odchytí a pak to tady jde řetězcem hoprů sem, kde je udělaná takový jako velkosklad, tady, odkud ty, kam chodí ty ulovené věci. Tady tenhle ten sloupec hopru je zajímavý princip. Když se podíváte, je to tak až od vršku. Hopr, který míří do bedny, pod ním je další hopr, který míří do bedny, míří do bedny, míří do bedny. Finta je v tom, že existuje pravidlo, že když přijde tady zhora nějaká ryba do tohohle hopru. Tenhle hopr se jí, protože míří do bedny, se jí pokusí dát do bedny. Jenomže pod ním je další hopr a hopry tou svou horní částí vysávají věci z beden nebo z čehokoliv. A pravidlo je takové, že ten hopr vždycky stihne vysát dřív, než ten hopr to přesune uvnitř sebe. To znamená, než ten hopr to stačí dát do bedny, tak ten spodní hopr to z něho vysaje. Tudíž začíná to tak, že to dorazí k tomu prvnímu hopru, ten se to pokouší dát do bedny, ale vysaje to tady ten. Pokouší se dát do bedny, vysaje to ten. Takže se to nejdřív dostává do té spodní bedny. Až ta je plná, tak tenhle hopr se zaplní, je plný, přestane vysávat a věci začnou do té druhé bedny. Až ta se zaplní a zaplní se tento hopr, půjdou do třetí bedny a tak dále. Čili to je takové univerzální zapojení, pokud potřebujete mít velkou kapacitu uloženou, něco vám generuje spousty věcí a vy potřebujete plnit postupně bedny, tak tohle je takové celkem šikovné. Navíc, když se to celé zaplní, tak stačí dolů přidat zase další bednu a ono to do ní začne se sypat, takže se to dá rozumně rozšiřovat. To byl teda větší sklad a tady mám teda další lovecké, rybářské hromady věcí. Ty boty jsou otrava teda, ty to tam fakt zbytečně ucpávají. Takže zhruba, kolik to je, 1, 2, 3 a půl bedny je asi za dvě takové seance noční 8-hodinové, kdy jsem to přes noc nechal běžet bez dozoru, zaváčknutý izolepou zalepené tlačítko myši. A ono to sbíralo věci. Takže doporučuju si to dimenzovat aspoň 2 až 3 bedny, pokud nechcete přijít o ty věci, že to přeteče a ztratí se, tak pokud tam chcete stát celou noc, těch 8 hodin řekněme, tak doporučuju aspoň 2, spíše asi 3 bych zvolil bedny. No a co by to chtělo? By to chtělo třídičku, která by automaticky vyhazovala například kožené boty pryč. Případně sedla. Blbé je, že hodně těch věcí, které z toho padají, jsou věci, které se nedají stekovat na sebe.
Jo, takže zabírají velmi rychle, zaplní bednu, protože se nedají dávat na sebe. A ideálně by bylo teda, kdybych je mohl vyhazovat, protože kdybych tady vyndal ty bedny, ty boty, jo, i sedel tolik určitě nepotřebuju. Nechal bych si jich pro začátek 10 a zbytek bych zahazoval a podobně. Ale bohužel právě věci, které nelze stekovat, se pokud vím, třídit nedají. Možná kecám, pokud někdo víte, jak na to, jak třeba vytřídit kožené boty z toho proudu těch věcí a tím pádem pak je někde vyhazovat, tak rád se dozvím. Ještě to teda studuju, ještě prolízám YouTube videa, zdá se, že nějaké možnosti tu jsou, ale zatím teda nejsem ještě úplně přesvědčen, že to funguje tak, jak potřebuju. Takže pokud někdo má tip, jak vyhazovat boty, nebo jak třeba rybářské pluty nějak poznat a dávat je do zvláštní bedny, jo, hodilo by se. S těma věcma, které se stekují, to umím. Není problém. Ryby, snílé maso, já nevím, jo, nástražný drát, ID tagy, to umím vytahovat, třídit, což si mimochodem taky asi někdy příště ještě ukážem. Ale věci, které se stekovat nedají, které jsou vždycky jenom jedna věc v jedné kolonce, tak ty vytřídit neumím. Tady mám mimochodem zaplněný, to mám ještě z toho lovení, tady mám zaplněný inventář co nejvíc, aby mi tam ty udice neskákaly. Měl jsem všude plno, jenom tady jedno místo na udici, takže vždycky jak se rozbila, tak mi tam skočila další. Takže to by bylo skladování a ukázka teda, líbí se mi rybaření, fakt hlavně díky těm pěkným kouzlům, které z toho padají, tak myslím si, že rybaření je teď moje oblíbená činnost. Nikdy jsem si nedal tu práci a nepostavil jsem si ten rybářskou věc. Takže tak. Takže já tu mám někde odložené všechny věci, zpátky se přezbrojím, tady jsou ty boty mimochodem vyhozené. A dnes by mělo být cílem vydat se na vyloupení podvodního chrámu. Nevím, jak se to jmenuje správně, ale kvůli tomu jsem chtěl tyhle ty ryby, abych si mohl vyrobit lektvar pro dýchání pod vodou a takové věci. Takže já teď asi vyházím ty věci, co mám u sebe sem. Nazbírám si zpátky svou výbavu a vydám se potom zpět na základnu. Takže to teď přeskočíme a uvidíme se, až budu asi nějak vybaven. Tak jsem zpět na základně a hodlám si vyrobit lektvarovník, protože ho nemám, si myslím, nikde po ruce. Mám ho samozřejmě někde, myslím si, že bude v nedru u Blaze Farmy, že tam mám tu potion věc. Takže si ji vyrobím z hladkého kamene a nějakých těch tyčky tady. Takže vyrobíme si ji. Myslím, že tak to jednoduše. Ne? Jak ono se to? Jmenuje se to, nevím jak, ale tohle. Jak to, že mi to dal? Já to nechci. Já chci recept. Jo, obyčejné, ne? Hladké kamení. OK. Takže cobblestone, nikoliv hladký kámen. Takže cobblestone, dobře. Tak tedy cobblestone. Jo, varný stojan. Tak, varný stojan. Dále pak lahvičky s vodou. Ty mám dokonce z rybaření, ty padají. Kde mám nedrvarty, tak asi. Venku jich mám plný záhon, ale myslím si, že dokonce je spousta prázdných beden. Aspoň si udělám přehled o stavu skladu. Aha, tak ty jsou všechny prázdné, cool. Dobře, nedrvarty, no z mobu to nepadá. Tady jsou pavoučí věci, jídlo, rostliny to sice jsou, ale tady nejsou. Tady jsou, OK, tak. Takže mám varty, mám čtverzubce, ještě budu potřebovat redstone na prodlužování účinku. Tak, a kam si dám teda
to bude zatím jedno, dám si to někam. Někam. Tak si to dám prostě sem. No a co? Teď tam nasázím, jo, 3 lahvičky s vodou a dám vyrábět ten nepříjemný lektvar, nebo jak se mu říká česky. To bychom měli, ale ještě jo, ještě se potřebuju teda lektvar na dýchání pod vodou, což je ten čtverzuvec. A ještě by se hodil, ale ten já mám udělaný, lektvar nočního vidění, takže si je vemu, abych pod vodou viděl lépe. I když já mám pocit, že Optifine, který mám, tak mi to stejně pod vodou dělá, jo, dobrý, zkusíme to bez něho, já si ho tu nechám. Vezmu si jenom teda ten nadýchání pod vodou, to bude stačit všechno. Takže to bych měl, potřeboval bych někde asi, vlastně mám, jo, ne, potřebuji vodu, já mám lahvičky s vodou už hotové, dobře. Takže tady máme nepříjemný lektvar hotov a teď tam hodíme čtverzubce. A měl by vzniknout podvodní dýchač. Něco tu chodí, furt slyším a já nevím kde. Asi někde nahoře, ale někdo tu chodí. Co dělají rostlinstvo? Pěkně, rostlinstvo je hotové, rostlinstvo by se mohlo sklidit. Tak tedy zase podívaná. Haha. Jídlo, spousta jídla. Už to teče. Ani to ten hopr nestačí brát, bude to tam teď poskakovat nad ním, ne? Stačí? Stačí, aha. Tak tentokrát je asi dost místa. Tak. Takže sklízeň proběhla. A mám tady lektvar dýchání pod vodou, 3-minutový, takže přihodíme jeden rudit. A měl by z toho být 8-minutový. 3 8-minutové lektvary, to znamená 24 minut celkem, to je delší než, no ne, sice ne můj díl, ale delší než běžný let's playový díl. Takže uvidíme, jestli mi to bude stačit. Hotovka. Dýchání pod vodou 8 minut. Super, tak. Takže mám 3. Výzbroj mám dostatečnou, to jsem si dal záležet snad. Teďka teda všechno vrátíme. Tohle nepotřebuju. Kamení se nějaké hodí, pokud bych tam potřeboval něco rychle stavět. Na ryby ještě nic nemám, tak si je dám třeba sem. A jo, nedrvarty vrátíme, rudit vrátíme, ale zlato, tak, pochodně, no, asi je teda nebudu muset vyrábět, ale pochodně si hodí na nadechnutí, kdyby bylo zlé, Elder Perly, nevím, jestli tam nějak fungují, kýbl, no, kýbl pod vodu si brát, kýbl je takové trochu kontraproduktivní a luk se šípama tam funguje jenom na krátkou vzdálenost, jestli vůbec. Takže to všechno uvidíme, co se, co to, jak to dopadne. Brněníčko, jo, hele, to bych chtělo si asi obnovit. A mimochodem mám 66 levelů, to jsem ještě nikdy neviděl, to mám z toho rybaření. S každou rybou je, za to jsou nějaké XPčka, za každý lov. Takže docela, docela drsné. Kdybych si chtěl udělat kalhoty, ty by se mi rozpadnou záhy, ale nechám to tak zatím, nebudu to hrotit, prostě to zkusím, možná o všechno přijdu, ale co už, takže mám vše, co jsem tak na první pokus chtěl a jdeme dobít podvodní věc, haha, to jsem zvědav, kyblík si dám bokem, maso se budu dojídat asi, nevím jak je to s perlama pod vodou teda, ale snad házet do sekirku asi nebudu potřebovat, tak si ji dám aspoň takhle. Má to smysl tam nějaké dřevo? Myslím si, že nebudu. Dobrý. Tak jo, takže dobrodružo začíná. Vyrážím a ona je noc, že? Super. A já mám postel někde tam nahoře, takže jsem si ji nevzal, takže si vyrobím ještě jednu postel. Ještě ne teda, takže drevo a vlnu. A ze dřeva desky. Z desek postel. Tak. Postel si dáme.
Dám si ji, To jsou dilemata. Tak si ji dám. Co to? Zásek. Dobře. Až z toho přestala hrát hudba. Vyspím se. Co to chci? A ještě vrátit zpátky. Teď jsem dezorientován tady. Vlnu sem. Dřevo sem. Tak. Zbytek může zůstat. Tak, zase někdo tu chodí. A byl to kostlivec asi. Jestli to teda tady ten byl. Mohl jsem tady vylézt. Takže jdeme do chrámu. Vím o dvou. Takže jdem to zkusit. Tady to se bude odpalovat teda tím TNTčkem. A je to dost... Je, hele. Ale je to dost velký kus asi písku, takže nevím. Jestli tohle všechno se mi povede odstřelit. No uvidíme. A tady někde za horama je ten podvodní chrám. Také se tam někde jde, myslím, do Endu. Já už jsem nebyl tak dlouho v Endu, že ani nevím. Ale tam se teď chodí nějakýma portálama v Nedru. Ale fyzicky, pokud se nepletu, je ten portál do Endu je někde tady, pokud vím, pod vodou právě. Au. Jo, dojít se můžu zavčasu. Ještě nikdy jsem tu podvodní věc teda neloupil, takže vůbec, no, netuším. Tuším, viděl jsem videa, ale extra, že bych teda se v tom orientoval. Myslím si, že tam, jak jsou ty dva bloky, by to mohlo být ono. Uvidíme, jak vidím pod vodou teda. Jo. No, není to žádná sláva. S tím nočním viděním by to bylo lepší, ale není to asi ani žádná hruza. Tohle snesu. To by mohlo jít. Jsem si měl vzít lodičku, protože to bude někde asi poněkud dále. Jak se tak dívám. A dřevo přitom asi ne. Dřevo jsem vlastně vyložil. Hm. Že by to bylo dále. Více dále, dá se sprintovat. Takže jdu zpátky. Musím si vyrobit lodičku. Aha, a jak jsem šel ke břehu, tak jsem to našel. Teď se mi zahlíd. Tady je někde za rohem. Tady jo, tam prosvítá. Takže nakonec lodička ne. Akorát jsem měl špatný směr. Chtělo to dojít ještě dál po břehu a pak až do vody. Takže tady. Tamhle za kopcem je Sarajevo. Hele, tady máme chrám. Tuším, že mě zabijou a přijdu o svých 66 levelů, ale opět stačí pár nocí postát. Nechat běžet počítač a mám je zase, takže až tak mě to nebolí. Tak, takže tady je ta věc. No, ještě se dělá, že si lidi dávají neviditelnost a podobné lektvary, ale zatím tedy OK. Jsou tam ryby, které vysílají ošklivé mikrovlnné paprsky, ale nemám jasno, jak moc takový paprsek ubližuje. Viditelnost dostatečná, řekl bych. Tak, pozor, blížíme se. A tam je vidět, tady je jeden. Hele, strážce. Takže si co, už si loknu. A tenhle zvuk je právě ten, jo, tam zabíjí. Oni nemají rádi ty squidy. Takže takhle je tam pak zabíjejí. No, takže já si dám dýchání pod vodou. Teď mi tam skočila lahvička s vodou. Aha, tam ji asi zbyla. Takže teď mám dýchadlo pod vodou. Můžu si zapnout information, abych viděl, jak mi ubývá čas. No a teď půjde o to, nějak se tam dostat a nezhebnout, že jo. Vyzkouším si
jak moc to ubližuje ten paprsek asi. Aha, teď mi dali mining fatigue, nebo je tak nějak se to jmenuje. Teď mi ubližuje a jedno srdíčko asi. No, pojď. Chce to, když je nejhůř, tak to chce se schovat, jakoby, aby nebyl člověk vidět, přímá viditelnost, au. Aha, tady je nějaký příkop, kde bych se možná mohl. Tu je další, ne, tak, au. Tady je další. No, má to nějaké světelné bugy občas. Tak já se rychle prokopu dovnitř, abych se mohl schovat. Jenomže jak mám ten mining fatigue asi, tak to asi nepůjde, co? Ještě 4 minuty. Jak se to jmenuje? Únava 3. Únavou 3 se asi nedá kopat. Že jo? Teď jsem snad schovaný. No, takže se tam neprokopu. A vidím, že to noční vidění by se přece jenom hodilo. Takže to bude chtít najít tam nějaký vchod. Kam to vede tady? Tady se dá dýchat, aha. Tady si můžu dát torčku, abych lépe. Jo, tady jsou po těch nebohých skvidech všude inkseky. To bude chtít najít ten vstup. Akorát nevím teda, kde je. Tady jsou nějaké, tady se zase rozšlo na chvíli, no. Takhle bych to viděl asi s tím nočním viděním. Jo, tady mě taky někdo vidí, všude mě vidí. Že by byl tady vstup, není. Ale někde takový zepředu. Tady možná, jak to svítí. Zatím se nechávám ubližovat, jo, tady to vypadá na nějaký vstup. Wow. Rychle dovnitř a rychle někam za roh. Au, au, no jasně. Kolik máš? 30, jo? Podle indikátoru. A zase je tma. Tak to noční vidění jsem zaváhal. Ale nevadí, takže jdu zkoumat tento záhadný svět. Zase mě stihl. Zatím dobrý. Kde je Guardian? Tak co? Jo, ještě bych se měl dojíst, teďka mi se neregeneruju. Nehodlám spěchat. Rád bych, aby se mi vypařil ten mining fatigue, ale to asi nepůjde, tak jednoduše. No, tady je to, aha, pozor, tady mě vidí. Všichni tu vrčí a škvrčí, počkám, až se doregeneruju. Jsou tu věci, které už bych mohl brát, tady ty lampy. Můžem si zapnout, nemůžem. Sice jim ubírám nějakých snad 13, ale oni mají jakoby 15 srdíček, mají 30 zdraví, což je... Au, au, au. Tu všude, co? Kopat stále nemůžu, protože mám ten fatík a nade mnou je, myslím si, zlato. Ale potřebuju najít asi hlavně jejich hlavního bose. Zas mi dal ten fatík. Tady ti přišeráci se tu spawnujou, takže stejně vybít je moc nejde. Tak zkusíme tady. Tady zabloudím, to je jasný. S tím se počítá, au. Nekousej. Je to tu zamotané. Ten jejich šéf by měl být snad někde nahoře, si myslím. O, rozpadl se, vypadly z něho střepy.
Jak jsem na tom? Ještě 2:43 dýchání a 4 minuty toho fatíku zase. Únavy tedy. Pozor, uhnout, aby mě neviděl. Můžu zkusit ten meč, teda ten luk schválně, ať si to vyzkoušíme, jak to tady funguje. No, takových 5 kostek dostřelí, odhadem. Já jdu pryč, když na mě míříš. Tak to tady je. Oni mají ostny asi, mají ten kouzlo, takže, nebo, no, kouzlo. Takže když je praštím, tak vlastně ublížím i sám sobě. Ne, dobré, stihl jsem mu uhnout. Tady je nějaká taková okružní chodba asi. Takže zkusíme projít. Au, ze zadu asi na mě někdo útočí, no jo, no. A škvrčí tady, to zní jak nějaký zombík, ale ti by tu být neměli. Takže jo, no, hodilo by se i to noční vidění, jak se dívám. Hodilo by se samozřejmě na nabrnění, takové to rychlý pohyb pod vodou. Ty mě nevidíš? Au, vidí mě. Tady můžu nahoru, ale jenom trošku. No, ten už mě taky vidí. Myslíte, že tady stihnu někam dojít takhle? To vypadá bledě, co? Tak ne. To není dobrý. Zdrhám. Musím se někde zregenerovat. Cholera. Našel mě. Dobrý. Tam jsou nějací dva. A zase jeden mě našel. Tak ještě 2,5 srdíčka. Další mě vidí. Achich, ať se tak snadno nedostanu. Pojď blíž. Sednáct ze 30 měl. 4 ze 30, ještě jeden je po něm sice. Na mě došlo dýchání pod vodou. Nechám si ubrat trochu ještě, ať to co nejvíc natáhnu, ubrat kyslíky. Ou, je tu. Tady je další, napiju se. Zase mi to dali. Zajímavě zůstanou kyslíky takhle za na půlce. Tak já teď to zkusím projít teda. Pojďme, jeď, makej, no, ten mi bude dávat, než se k němu dostanu. On ještě vždycky uhne, takže mě odhodí a uhne, au. No pojď blíž, no, teď si přejede tady hajzlík. Ještě by potřeboval 2 rány, jenomže on uhýbá. Teď mě zase přinutí se vrátit zpátky, veškerý pokrok, kterého jsem dosáhl. Tak, teď je tu prázdno, hurá. Mám 4 a vybuchující bublinku. Takže tady jsem prošel teďka. Tady se dá někam, nedá. Kde je ten jejich příšerák? Je třeba zabít toho velkého hlavního bose. Tím pak po 4 minutách skončí ta únava. A budu moci začít... Je tu, tak to šlo. A budu moci začít... Tak co, jenom takhle? 78 z 80, no, tak to je drsoň. 66 z 80, plus tu má ještě ty svoje strážce kolem malé. No, skovám se, neskovám se, co?
Ach jo, tak já jdu sem. Rychle, au, au. Pojď. Tohle bych se chtěl zbavit nejdřív toho malého. Hajzlíka. Velký má 53 z 80. Dobrý. Kde je ten malej? Malého nevidět. Au, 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 schovat se chci. Tak. Jo, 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 27, 14, 1, ještě jeden. Dej mu. Je po něm. Ha, ha. Tak. Tak doufám, že bose... Nevím, jestli tu není, jestli jich tu nemá být víc. Ale jednoho jsem zrušil, takže pokud teď po ještě 2 minuty 30 vyprší ten... poslední 4 srdíčka, to bych se tu moc neměl exponovat. Mám nějaké kostky, mám. Kde je? Tu je. Jau, jau, nedobře. Jo, je po něm, dobrý. Tak, já tady zkusím přežít další 2 minuty. Pak bych to tu rozkopal. Ale nevím, jestli to je všechno. Mám pocit, těch bossů tam je víc, že jsou 2 až 3, ale nevím. Trefím tě takhle, netrefím, co? Takže jdeme dál to zkusit. Tady je to zavřené, dobře. Ano. A dokonce mi nedal teď ten... Aha. Jo, že by měl ostný. Teď se to zachovalo tak, že jsem ho praštil a neublížil jsem si tím. Tady někde se mi zdálo, ne, to jsou ty efekty. Tady se dá dolů, no zatím je tu celkem prázdno. Myslíte, že když se takhle nadýchnu, že mi to zlepší ty, jo, bublinky, jo, už je mám, dobrý. Takže co? Jak to vypadá, minuta 4. Oj, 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 pojď. Pojď to zkusit, frajere. Tady je. 13 jsem ti sebral ještě a ještě jednu ránu. A mohl bys mít klid, no vidíš. Jak to tu vypadá nahoře. Nijak jsem pod stropem. 36 sekund. Budu moct kopat, nebo ještě ne? Ty jsi mě neviděl. Oh, kam to padám, aha. Tak, 18, já myslím, že bych mohl. A mám to zas, takže ne. Takže bosů bude víc. Ještě jsem nevyhrál. Au, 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 tady je. Takže jdu hledat dále, no. Nevím, jestli z toho něco budete mít, když je to hlavně pod mě všechno. Mi teď dochází. Ale hledám hlavního bose, který by měl být někde možná směrem nahoru. Tady jsem přišel, ne? Odsud asi. Tady jsem s ním bojoval, si myslím. Ještě 2 minuty dýchání mám. No, zase mi neublížil. Zajímavé. Tak já zkusím jít tady dále. Opět ne, opět. Zajímavé. Jo, ale tady je to... konec. No, vyznat se v tom. Člověk se nemůže prokopat, protože má tu slabost. To je fakt chytře vymyšlené. A musí teda bloudit tady bludištěm. Tak on asi škodí, když ho praštím, když zrovna vysílá tu vlnu, jak se zdá.
se dojíst, tak se regeneruju. Tady je, ne, není konec, tady jsem byl před chvílí asi víc menej. Zkusím tady rovně, když je tu světlo. Hele, tady jsou malí potvoráci. Jo, jo, jak už to vysílá, tak když ho praštím, tak mi to ublíží. Tady je velký zase, který bych chtěl rozkopat. Velký střed. Tady někde se motám dokola bez tak. Guardian to má za sebou. Ten mi ublíží, to už víme. Tak, tady vidím vodu, že by ne, to tak udělalo efekt. Jsem měl podezření, že tam je hladina, kde se dá nadechnout. Tady to neprokopu, tady tu věc, protože mám slabost. Ojojoj. Dobrý, no, takže taky místnost, co nikam nevede. Ué. Tady to nikam taky nevede, jo, takže to je slepé, OK. No, mám nazbíráno různé ryby, střepy a věci a jednu, aha, mokrou houbu dokonce. A dochází mi vzduch. Ještě, že jsem si všiml a potřebuji se zase dojíst. Tenhle mě uvidí, neuvidí. Ale tu houbu bych mohl využít, nemohl, abych ji musel vypálit nejdřív, ona je mokrá. Já jsem si vzal, to bych si zvládl udělat, že bych si to udělal. Ale to je zbytečné zatím. Vypálil bych houbu a získal bych trošku kyslíku, ale co z toho? Takže tady jsem teda zjistil, tady je mezi tím, co? No, takže tady to je podle mě celé slepé, ta část, to jsme si ověřili. Tady to vypadá, že jako by tu byla voda a zase asi ne, nadýchnout se tu nedá. Tady tohle by mělo být plné bloku zlata, ale nedostanu se k ním, dokud se nezbavím té mining fatigue. To je slabosti, au, kde ty ses tu vzal? No, tady vás je víc, co? Tady jsem už hold byl. To je zase ta okružní chodba, kde budu stanu přes hubu od ryb. Tak. Takže myslím, že tuto průzkumnou cestu nakonec bude jenom průzkumná a bude to chtít rychlejší pohyb pod vodou, možná glowstony jako značkování a osvětlování, kde už jsem byl. Tady se zdáli, že někde tu je to tma, ale nedá se tu nikam doplout. Takže to vidím ještě na další návštěvu teda. Jo, když má vysunuté ty ostny, tak kopé. Aha, takhle to funguje. Teď je zrovna zatahuje asi, když plave, nevím.
Takže tady nic, tady jsem to obešel asi dokola, ne? A tohle je zase ta místnost, kde už jsem bojoval s tím velkým potvorákem. No, motám se, což jsem čekal. Ono je to schválně takové bludiště, generuje se to pokaždé jinak. Nemá to standardní průchod. Takže a tady se dá nahoru. Tady jsem byl. No, zatím to nevypadá, ale otázka, jestli se to dá někam dostat. No jasně, ještě mi dej, ještě. Oh, další, další. Takže zase se najíst. A co je to tady? No tam se nevlezu stejně. Tak zkusíme tu, no. Vyda ho. Nechaj mě. Mrška, on si přeplave rychle někam bokem. Tak co teď? Stále nic, tady je střep, který si sice vezmu, ale nic moc to nepomohlo ničemu. Jak jsem na tom s dýcháním, ještě 3,56 a pak taky budu muset najít cestu ven. Protože ven se nepokropu, zase 0,46 už. A tady je potvora velká, mám jí. Aha. ...52, 39, 26, 13, je po něm. Tak co teď, mining fatigue už. Aha, z nich padá houba, z těch velkých. Někde tu ještě někdo na mě něco zkouší, schovám se já do výklenku. Počkám 11 sekund, jestli už teď konečně budu moci kopat. A dojím se. Au, au. Hej, jdi pryč, nevidíš mě. Zase. Tak ne? Tak ještě je tu třetí? Asi? Jo, to jsem si pomohl. To jsem se zavřel a nemůžu ven. Protože nemůžu kopat. O, to bylo chytré. Echich, echich. A dojde mi vzduch. A já se odtud fakt nedostanu. Nemám jak. Prostě nic nerozkopu. Vzduch mi dojde za 2.30 a já nemůžu kopat ještě 4 minuty. Takže jo, no, já si myslím, že je po mně. Maximálně ani si nevyrobím bednu, abych si do ní dal věci, než zemřu. Nevyrobím si ani pec. Aha, to jsem vymyslel. Velmi úžasně. Dýchání si prodloužím, že jo? To bych tady mohl stát a torčkama torčkovat, jenomže ono mi to zase dá pak ten fatík hned, jak mě přejde. Takže co můžu? Když tu dám další kostku ještě, to už je stejně jedno, tak si tu můžu vyrobit pravděpodobně vzduch. Ale to mi asi nijak nepomůže. Co enderperla? Aha. Aha. Jo. Cool. Přežil jsem. Už jsem teda zabil dva ty hlavní šéfy. Ale ještě furt je tu asi nějaký třetí. Takže kudy zase? Tady budu chodit asi dost náhodně. Aha, už mi dochází teda vzduch, takže já si myslím, že se budu snažit hledat ten východ. A to bude tedy pro změnu snažit se dostat dolů.
Boss číslo 3 je někde nahoře, ale tady jsem asi přišel, to vypadá jako ta cesta. 15 minut, pak už mám, nemám, že, ty lektvary, ne, pak už budu muset torčkama se zachraňovat s kyslíkem. No, to bude veselé, nevidíš mě, nevidíš mě, tak. Takže kde je ten vchod? Nevidíš mě, au. No, vás je tu teda hodně, au, au, dvě, jo. Dvě ryby se nesmí. Kudy ven? Byl jsem tu, nebyl jsem tu. Co tady nahoru? Asi ne. Hele, příšerák. A asi hlavňák. Dolů. Nedochází vzduch totiž. Nedochází, dochází. No jasně, no teď mě tu zabijou blbě. Běž dolů, schovej se někam. Dojez se. Ou, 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 ou. Nesmí, ne, ne, ne. Ne, ne. Nedobře. Nevidíš mě, nevidíš mě. 30 minut slabosti. Teoreticky. Pokud pak už mi to neobnoví, tak jsem možná vyhrál, jo, ale dojde mi kyslík taky brzo. Ještě 14 vteřin. Uf, to je drama. Uzdravuju, uzdravuju. Myslím si, že tři potvory mohly být dost. Mám tři houby, což znamená, že teď je nula, fatík, yes. Slabost je pryč a já můžu zase kopat. Takže OK. Takže já se zkusím někam prokopat. No hlavně ven, protože se tady udusím brzo. Hele, já jsem venku. Tak jo. Je tu potvorák, kterého praštím jenom tak cvičně. No, tak jo. Tak si myslím, že se mi povedlo. Au. No jasně, všichni pojďte do mě, no, tak já jedu pryč. Au, au, oni mě zabijou. Nechej mě. Nechej mě taky. Ne, au, au, au. Au. Dobrý, zdá se, že by. 2,5 sedíčka, tyjo, tam jich je. Masakr. Tak. Myslím si, že jsem od nich pryč dostatečně, že to dobře dopadne. Takže tolik z podvodního chrámu, který byl úspěšně dobyt a budu se muset trošku vrátit zpátky, ujasnit si situaci a vrátím se tam pro vyplenění to, proč se to vlastně dělalo, že jo, bloky zlata a stavební materiály a lampy a takové věci. Takže tak. Tady jsem byl a zabil jsem tam tři hlavní příšeráky. Takže příště se vydáme podívat se do chrámu, jejda, blbne to světlo, do chrámu lépe vybavení ještě a získat tam teda ten materiál, ten lup. Tak se mějte.